pravá 4, hned levá 4, delší full 40, pravá 5 minus tyč. 120 přes horizont plásenkou, pravá 3 málo. 20, levá 2 málo hodí. 60 kopne, 50, šoto, levá 2 dlouhá kat. 120 horizont, 60 pro brzy, levá 2 přes horizont, 60, pravá 3 minus, utahne 5. Do levý 3 minus, utahne 4 plus ostrá málo. 40, levá 3 delší, utahne 3 minus ostrá, 40, pravá 2. Do levý 1 delší, 10 pravá 3 full, do levý 1, 30 pro brzdy brzda, levá 7 plus odboč málo. Hned pravá 2. 50, levou 3 minus pro brzdy, do pravý 4 minus málo. Hned levá 4 kat, 30, pravá 7 odbočkat. 70 brzda, pravá 7 odbočkat. 20, pravá na horizont, 40 pro brzdy, pravá 6 odboč, hned levá 9 don't cut. Hned pravá 7 kat moc. 30 pravá 3 minus full kolej, hned levá 2, hned pravá 60, brzda pravá 10. 20 brzda, levá 7 minus odboč, cut klouže, 70 brzda, levá 7 odboč, hned pravá 3, 60 plásenkou, levá 5 málo, hned pravá 6 ostrá, cut moc na šoto. Hned levá 1 přes horizont, 50 levá 2, 20 levá 1 ostrá přes horizont, 30 pravá 3 minus ostrá, 20 levá 3 delší full, 40 pravá 3 ostrá pro brzdy, brána do levý 4 plus ostrý, do pravý 1 na horizont, full, do levý 2 delší, utahne 3, 30 pro brzdy šoto, pravá 4, utahne 5 ostrá, 10 levá 4, hned pravá 4 plus rozbalí, 10, pravá 3 minus, 30 brzda, pravá 6 plus delší šoto tyče. Hned levá 7 plus delší konec kat. 10, pravá 2, utahne 6 delší šoto. Hned levá 6 minus kat moc. 60 brzda, levá 2 kat pro brzdy, hned pravá 6 odboj za hromadu. 60 brzda. Levá 6 písek tyč, hned pravá 7 ostrá. Hned levá 4 tyč. 120 horizont skočí až velký můstek 100 cíl. Zdravo,